Ahoj přátelé, zdraví vás Regolo u dalšího super dílu z Arku. A jak vidíte, máme teďka pěkné ráno. A já bych vám chtěl ukázat jednu malou drobnost, a to je, že jsem pořídil ještě samici, nebo já nevím, jestli se dá říct láň, pro Megaloceros. Byl to level 150 samice, takže teďka má level 229 a samec z toho má velkou radost. Takže určitě si je pak pokusíme rozmnožit, doufám, že to půjde. A co mi teda zbývá, sehnat ještě samečka tady pro naši guličku a potom páreček ankylů, aby jsme měli vlastně komplet to, co už jsme si ukázali, jak tam, takže abych to sehnal. V nejbližších dnech, na čem budu pracovat, co budu zkoušet, tak vlastně udělat tohle nějakým způsobem zastřešit a případně udělat další patro, ale ještě přesně nevím, jestli to náhodou nebudu vlastně křížit, že by tady to šlo semka tímhle směrem, ale to zatím nechám své představivosti a počkáme vlastně, jak se to vyvrbí, až s tím začnu něco dělat. Budu potřebovat totiž víc prostoru a nějak si rozdělit, rozčlenit deny na užitkový, na ty, co, do kterých budeme dávat jenom levely a necháme je potom sem tam někdy, s nima třeba něco uděláme, ale jsou tady dinové, které moc využívat nebudeme, máme jenom na vejce, že jo, třeba tady mou a Lu. taky bych chtěl udělat farmu na vejce tady na ty štíry, takže ještě dvě samičky sehnat a postavit tu farmu. Mám takový nápad. Díval jsem se na něco na videa na YouTube a něco málo jsem našel, ale říkal jsem si, že bych vlastně položil tady ty s tím otvorem. A ne tady ty okna, ale ty stropy s tím otvorem a postavil bych je nad to, tím pádem vejce by propadávaly dolů. Mělo by to fungovat, ale uvidíme. Já se jdu napít. Tak. Co dál? Lítal jsem trošku po dropech a byl jsem se projít s naším Brontosaurem, kácí pěkně, jako je to fakt fajnovka, případně natočím třeba nějaký kousek, až budu těžit železo, že si ho vezmu sebou a pokácíme tam kus lesa, ale než jsem vůbec došel na ten ostrov, tak to bychom měli jeden celý díl, jenom na cestu s Brontosaurem, je strašně, strašně pomalej. Já mám v plánu teďka dvě věci, chci nejdřív, co nejdřív dodělat most, a rozmnožit tady ty krásné potvůrky, tady ty vlky, aby s mládětem, které budou mít, tak aby jsme se vypravili do jeskyně. A právě chci v mládě, protože pokud umře, tak mi to nebude tak líto, a hlavně budu mít páreček na to, aby jsme mohli množit dál, nechci si uchočovat další, ale ta jeskyň, co je tam a jsou tam přemnožený ty potvory venku, nevím, jak to bude vypadat vevnitř, ale jestli se vůbec dostaneme dovnitř, protože chtěl bych právě vlítnout tam s tím vlkem a zkusit to vykosit, hlava ne hlava, prostě všechno, co je venku. No, ale, aha, tak tady máme ještě nějaký levlík, tak ho tam hnedka šupneme. Poškození na blízko, já myslím, že bychom mohli dát spíš do zdraví a tady taky do zdraví. Tak, já jsem si udělal takovou ohrádku, tak doufám, že mi nezačnou utíkat, než budu pískat. Protože musím jim nastavit vlastně putování. Tohle jsem nechtěl. Ečko, ne Fko. Takže. Tady ne, musíme dát. Tady povolit putování. Povolit putování a teďka Učko. A vidíte, srdíčka nahoře. Takže už k něčemu dochází. Já se přiblížím tak a máme tady 9%, valí to pěkně rychle. Jinak bychom mohli samozřejmě bez toho pískání udělat tu ohrádku ještě uší, dát na druhou stranu nějaký vrátka
a nebo to uzavřít napevno, pustit jim putování a nechat je tak, oni by se vlastně rozmnožili po té chviličce určitě sami. Tak, já už tady ve hře jsem asi půl hodiny. Hrál jsem si s nastavením zvuku, aby mi to nebralo tu bouřku, protože jsem nenašel jako úplně stlumit. Ve hře to nejde. A OBS-ko umí stlumit vlastně plochu, takže když jsem stlumil zvuky ve hře, tak stejně se mi zdá být ve videu vždycky strašně hlasitý. A tak jsem si říkal, že bychom, že bych to vyzkoušel, stlumil jsem to v OBS-ku, ale neměl jsem to na čem vyzkoušet, protože nepršelo. No tak uvidíme, tak snad to bude trošku stlumené. Oni se nehýbou, takže snad ani nemusím pískat, je to super, že to ani nenapadlo začít se někam rozbíhat. A jsme na, už radši budu, už se začíná hýbat. Jsme na nějakých 80%, takže za chvilku budeme mít malé vlče. A kdyby to byla samička, to by bylo perfektní. Já pro ně... Ale musím pak nějaký jméno vymyslet. Takže 97%. 98%. Co to bylo? Tak teď nevím, co to bylo. Není tady žádný malý. Uf, nechci tohle. Takže musíme teďka 13 minut čekat. Jo, ona je teďka těhotná, aha. On na ní jako skočil, takže za 13 minut budeme mít mláďátko. No není to krásný? Já jsem úplně blbej. Tak. Máme tady další levlík. Já bych to dal do těch 5000. Tak, výborně. Já doufám, že když teďka jim už vypnu putování, že se nic nestane. Vypnout putování a necháme je tady. A jinak tady vlastně jsem přemýšlel, že tímto způsobem bych si tady dal právě tady ty menší dyny, který nedělají vejce. A nechali bychom je tady, potom bychom tu měli třeba i koně nebo další potvůrky. Uvidíme. No, tak já bych teďka těch 12 minutek počkal. Uvidíme, co bude za 12 minut. Takže jsem zpátky. A ještě teda furt máme tady 6,5 minuty. Ale když už množíme, tak jsem si říkal, než tady potom lítat a stavět, což není tak záživný a možná to stihneme, aby jsme si aspoň oblíkli neoprén a šli aspoň dát pár kousků, takže bychom mohli plodit toho víc. Tak jsem tady připravil hned další vajíčko. A kdo uhodne, co to je za vejce? Ano, je to dilovejce a vidíte 6 vteřin, tak. Co to bude? Čuk, máme tady malý dila. No není rozkošnej. 205 level, ahoj. Ty jsi rozkošnej. Přivlastnění a je náš. Jak ho pojmenovat? Zatím mu nedám jméno, až si nějaký zaslouží. Nebo případně, kdyby vás nějaký jméno napadlo tady pro toho rozkošného plýváčka, tak to je fakt jako je krásný. Pojď sem. 900 zdraví, 400 výdrž, docela slušný, poškození 400, já myslím, že to bude pěkný. Hmotnost, dobrý, malátnost. Já myslím, že paráda. Tak. On půjde za náma určitě. Pojď.
Tady se nám totiž za chviličku narodí vlče. Já už tíká, tak je. Já si tady vezmu nějaký masisko. Asi by bylo nejlepší nějaký jiný, ale pojď sem. Kolik ti tam leze? 5 kousků papej. No, super. Není to fakt krása. Nádhera. Z toho mám radost. A jestli se nedíval, je to sameček nebo samička? Samec. Já mám nějaký štěstí na ty samce. No, jak to vypadá tady? 4 minuty. Já mám teda u sebe ještě jedno vejce. Parasaur, už jsme jednou se pokoušeli. Tak, zkusíme znovu. Šup! A už leží, ano, on mě odlítlo někam pryč. Ale inkubuje za 4 minutky. Tak ho necháme, uvidíme, jestli bude fungovat. Teplo tady okolo asi nějaký je. Tak si počkáme, co z toho vyroste. Budeme mít 3 mláďátka, no. Mám radost, ale doufám, že to bude samička. Protože tam už jednoho máme. A já si je schovávám, pak jsem si uvědomil, že je, protože jsem přemýšlel, jak je zabít, ale jediný, jak bych je mohl zabít, tak vlastně existuje na to prej nějaká zbraň, ale nevím, jestli to není jenom v módech, anebo bych je musel utopit. A to já nechci, takže jsem zjistil, že až budeme se pokoušet ochočovat určitý dinosaury, tak je budeme potřebovat jako krmení, ale nedá se nic dělat. Takže budeme jich pár mít, i když tam bude asi lepší mít vyšší levely, ale uvidíme úplně jiný dinosaury. Ale využijem všechno, ne? To je krásný, tohle fakt, to je nádhera. Tak, dáme mu tam další, už může 6. A jdeme se pojít na ty vlky, tady už to bude. 2 minutky, 2,5 minuty. No, naštěstí, když budete, a já už jsem to říkal, když jsme to dělali, tak vlastně vidíte, že se péči chce za 30 minut. U těch drobných si myslím, že to ani nestihneme, že do té doby vlastně nám vyrostou, ale u těch větších dinů možná to stihneme skrz to naše nastavení. Ale tam je potom takový to, že chce ten dinosaurus po vás pohladit, nebo jít na procházku, najíst, pak si řekne, že chce jíst nějaký granule speciální, no takže vy, když je zrovna nemáte na to vajíčko, tak aby vám kvůli tomu umřel, je to zbytečný. Nebo vyverna potom chce mlíko hodně, že jo, takže nás se tohle zatím snad netýká, ale no prostě je to krása. Tak 25% tady toho pracka. Vejce máme na půlce asi, že 2 minutky. A tady bych řekl, za minutu, necelou minutu. Tady máme vajíčko, tak si ho rychle vezmem. Ups. No, ještě jsem si říkal, že bych mohl rozmnožit tady ty listrosaury. Fuj, to než tady jsem. Tak, tihle dlouho neměli vajíčko. A tady ti už mají mláďátko. No. Fešák. Červenka. Ups, kam ses mi ztratil? Aha, ty jsi tady za mnou. Jsi takový prťavej, že tě vůbec nevidím. No. Je to sameček, máme tam fešáka, tak mě nenapadá nic jiného, než budat. Pokud mě nenapadne jiné, tak mu dáme zatím Hubert. Tak. Hubert nám roste. Jako z masa. A myslím, že je docela pěkně barevný. Pojď. Šup. Už jsem se lekl. Co to je? Podívejte se na to! Koukejte na to, to je krása. Pojď sem.
Ahoj. Nevíme, jestli je to sameček. Samice! Tak to mám obrovskou radost. Wow. 213 level. Staty docela slušný. Tak z toho mám opravdu, opravdu velkou radost. Tady máš nějaký masíčko, ať nám neumřeš na hlad. Já si tady vezmu další. A ty tady máš levlík. No, tentokrát ti ho nedám do zdraví, ale trošku víc do poškození. Maso ti nechám. Já si vezmu tady od tebe. Takhle. A jste tady? Další kulky. Ježíš, z toho mám fakt radost. Je! Ahoj! Ujmem se mláďátka parasaura. A co to je? Opět samec. Ach jo. Tak ten mě nazlobil teďka. No pojď. Dostaneš bobule. Tak jak to, jak vidíte, tak tu máme teďka takovou krásnou školku. Já si vezmu tady nějaké bobulky. Jak pojmenujeme tu vlčici? No já nemám jména ani tady. Pro vlky musím ještě vymyslet. To je fakt nádhera, ale. Tak, já tady snad budu mít něco v Krasovcovi. Pojď, dostaneš taky level, dáme ti do výdrže a vezmem si, no my tady nemáme ty správný, které bychom chtěli. Tak pojďte, jdeme na procházku. Půjdeme dolů ke krmítku, tady jsem, pojď. No šup. No honem, honem, honem. Super. Já z toho mám obrovskou radost, že máme tady tu samičku. Tak doufám, že přežije, až půjdeme na tu výpravu. To bychom šli v příštím díle. Nedospělý Hubert. Ale ona tak má takový kukuč krásnej, no. Paráda. Tak já jdu tady pro nějaký krmení ještě. Tady vezmeme pár bobulí. A maso přehážeme, aby jim zůstalo. Takže já si tady takhle vyberu pár, hodím to za zpátky. To by mělo snad stačit. Tak pojďte na pláž, pojď. Z toho mám strašnou radost prostě, že jsou tady v té hře ty. A ty jsi povyrostl trošku. Že jo? Ty už jsi takový větší. Furt tady něco žvejkáš. No a už se ti tam leze 10 kousků. A co ty? No ty nemáš co jíst. Tak pojď. To je nádherný. Co to udělat? No určitě nebudem kastrovat a pod sem ty dáme ti granulky, nebo granulky, tady ty. Trošku se napapkej. No máme tady na procházce paní želvu. Hele, běž pryč. Tam se mě ještě zablokuje. Je. To je fakt krása. No a tady vzadu vidíte našeho Bronta. V celé své kráse. Tlapka je fakt výborná. A líbí se mi i ty barvy, jak má tu zelenou. Fakt nádhera. Jo, dívejte se. Zajímavý, moc zajímavý, moc hezký. Líbí se mi. A říkal jsem si, že nahoru na tu plošinu dám jenom bedny.
nebudu tam vymýšlet nic jiného, dám tam teda kovárnu, aby jsme případně, když pojedeme dělat to železo, protože bych ho chtěl strašně moc, toho železa, tak že to budeme moc hnedka zpracovávat a budeme tady chodit po ostrově, zbytek si zabijem, vezmem sebou pár tudilů, pak vezmeme asi kuličku nebo něco, no aby jsme mohli prostě těžit pořádně, natěžit co nejvíc materiálu. No, ty jsi nám vyrost a nějak rychle, ty už jsi větší než všichni ostatní. No, to vlče nám ještě nevyrostlo, ale tady ten roste jako z vody. No, kolik mu tam dáme? Celý stak? To spapá. Kolik tobě? 15, 20 ti dáme, to ti musí stačit. A to je 15, tak. Já myslím, že když je zavedeme pak zpátky, tak oni už budou jíst z krmítka, aspoň někteří. No. Hubert, ten je jasný. Ten. Hubert. Tak, pojďte sem, takhle trošku, já ti tady dám. Počkej, aha. Oni mají automaticky putování, takže to jim musíme vypnout. I tobě, pojď. A teď je nějak rozdělit od sebe. Pojď sem. Otočíme vás. No, tebe takhle můžeme nechat. Ty se otoč. Pojď zpátky kousek. Pojď. No. Těmhle donesem ještě trochu masa. Nejdou za mnou, že ne? Tak takový úprk tady do bedny s masem. Koukám, že bych se taky mohl najíst. Jo, ještě teda jsem zapomněl říct jednu věc. Potřebuji teď budu zhánět materiál, dávat dohromady, aby jsme to osvětlili. Protože když přijdu večer, mohl bych třeba natáčet vevnitř aspoň třeba něco vyrábíme nebo něco děláme jednoduše, ale nemůžeme kvůli tomu, že tam vlastně není světlo. A to je trošku problém. No, takže ty jsi na 80%, ty na 20% a ty na 30%, ty nám nějak rosteš. Dio už je skoro dospělej a vlče nám vyroste, než se vrátíme. Abyste viděli, tak tady mám vlastně veškerý materiál, který jsem si připravil a mně se zdá, že ho mám nějak málo. Já ho mám totiž asi na lodi, na voru. Že bych to nechal na voru? Doufám, že ano. Jo, tady mám 100, 200 kousků. No máme toho dost. A on se blíží večer, sakryš. To je nějaký rychlý dneska. Že bychom už natáčeli tak dlouho? No aspoň se podíváme pod vodu, jak to tam vypadá. Takže já si nasadím tady ty věci. Vezmu si jich aspoň pár. Dáme si to někam tady místo. A koukneme si tady náhodou, nestraší nějaký žralok. Nebo něco, co by nás zežralo. Fuj, já jsem se lekl, že se od nás něco myhlo kolem nás. Takže takhle to vlastně teďka vypadá. Teď budeme mít bránu. A já ho budu dělat vlastně potom, když tak případně zvětšovat. Ale nechtěl jsem, aby mi ta brána čohla ta velká.
aby čouhala nad vodu. Takže uvidíme, co všechno se sem dostane. Určitě budeme mít problém s vorem. Aha, to jsem nechtěl. Takže to budeme muset ještě vymyslet. No a teď je to vlastně jenom o tom, že tímto způsobem stavím. Nevím, jak moc je vidět. Já jsem... Ne, zase klikám špatně. Minule, když jsem natáčel toho Bronta, tak jsem video lehce sesvětloval. Říkal jsem si, že by to mohlo pomoct. A myslím si, že to bylo trošku poznat. Tak. A takhle já vlastně teďka... Tím, že tam dělám tu mezeru, mezi tím by nemělo nic proplavat. A já ušetřím strašně moc materiálu. Je jasné, že kdybych to dělal ze stěn, tak je to velice jednoduchý, rychlý a už to bych to měl dávno hotový. Jenomže mně se tady ten styl prostě jak si líbí, takže... jsem lidem chtěl pokračovat. No. Tohle jsem nechtěl. Pojď, ještě tady dáme jednu. Možná ještě jedna se nám sem leze. A ještě jedna. Šup. Jako jedinou vadu, kterou ta hra má, tak vlastně takový těžký, nebo těžký. No, ani ne těžký, ale prostě je to neobratný, bych řekl. Neobratně se strašně staví, jo. Je takový problém, občas vám to prostě ulítne, to, co chcete někam dát, se nakonec položí někam jinam. Protože v poslední mikrovteřině to přeblikne. Aha, tak jsme vyplýtvali všechno. Tak sem dáme ještě teda ten jeden. Kam se nám to umožní, tak. Můžeme ještě? Už ne. Jo, a vidíte, já vlastně tady po určité délce to zase tady uzavřu, že to bude takhle plný ještě, aby to pak dokonce vypadalo. A já myslím, že z dálky, když se k tomu plave, vypadá to fantasticky. Nebo mně se to aspoň líbí. A jak budu mít ten spodek, tak dodělám tady tu vrchní část a myslím, že by to mohlo být fakt zajímavý. A já si na sebe přehodím zase standardní brnění. Ať vypadáme normálně. A půjdeme se podívat tady na ty naše uše tma, takže toho moc neuvidíme. Ale já aspoň si... zapálíme louč. Tak. Vidíte, že Hubert už je dospělej, takže Huberta můžeme odvést. Ty jsi nám vyrostl trošku. Jseš na 30%. A tenhle nám taky roste jak z vody. 56%. A tady, v tomto místě, pohledem na naše tři odchované mláďátka, bych se s váma dneska rozloučil. V příštím díle, pokud mě nenapadne něco jiného, nezměním to, což se může samozřejmě stát, tak bychom se vydali do té jeskyně. Zatím se mějte hezky a ahoj!